To je vole. Vyspolknu švejkačku. Drž se volantu. Jako to musím, jako, že jsem došla, abych si imitovala ten řidič. Když jdete k lékaři, prosím, máte rentgen, to je přesně tak. No ty vole, to neudělá. Tak to je masakr. Ty vole, To je slušný. tak to je hustý. Ježiši! Mně už to stačí. To je slušný. Počkej, neodpůj se. Ty vole, tak to je dobrý, ještě na druhou stranu. Ty vole. Tak to je hustý. Ježiši! Ty kráco. To je dobrý. Ty vado, tak teda myslím, že končím s řízením. No jako atrakce dobrý. No, jako atrakce dobrý. Ty bláho, to je fakt.